Proč jsi k nám připojil k MMSku? Neviem, ako príde mi to dobre, že môžeš oživovať ľudí a pomáhať ľuďom a tak sa teda. Tak to cením, to cením. A ešte aj preto, lebo tu mám kamarátov. Jakýho? Jaký máš číslo? Jaký máš to? No a druhý neviem, že mám. Jedna? Nie. Jak se to hlásí, jo? Mhm, Pak si to zkusíš a jsi zaučený. okej. Na to budem mať aj hlasiť. Jo, musíš na vysílačku podle kódu. Aha. A to není náš, prostě jenom, že tvoje jméno, což je Trainee 2. Počkej, jo, to je na příjem. Jasně, šefe. Jo, dáš Trainee 2, responding na last citizen call, jo. Pod kódem 3. Kód 3 je vlastně, že máš nějaký sirény zapít, že ho ukážeš, svítíš. Responding. Hele, je to SWAT Q. A když chceš, aby to i houkalo, tak dáš SWAT 1, 2, nebo 3. Už na tobě. Jo, ale nejčastěji prostě takhle. Když někam jedeš, takže to je v pohodě, takže responding na citizen call, s kódem 3, responding samozřejmě znamená, že jedeš. Počkáš, ještě něco přijde, před pár sekundami nám přišel, ten je hrozně daleko, tam tě prostě nebudu byl pryč, tam jdem. A to keby boli proste nejakí tí ľudia ďaleko, tak môžem si zobrať vlastné auto a tam ísť na mňa, alebo? Hele, bohužel, já bych to taky nejradši dělal, jo, já bych přišel, jak jsem to takhle šulil, hodně, ale nemůžem, je to v pravidlech, měl by se jezdit sanitkou. Co nejvíc to jde, tak jezdit jenom sanitkou, já mám už teď i to své auto, jak jsem dělal to BMWčko, ale tak to je, protože už jsem Delta, můžu jezdit čímkoliv, protože už jsem jakoby doktor, který jezdíš na MSK a čeká tam, až mi někoho přivezou, jo. Jinak každopádně, až přijdeme na výjezd, já ti ukážu, co máš takzvaně napsat na papírek, jakoby, jo, jak to zjistíš všechno a to. A ideálně je po každém, co přijdeš takhle na výjezd, i když je to jenom bezvědomí, že je týpek, tak ho vezmeš, naložíš a pojedeš s ním na MMS, jo. Každému typkovi, který ho oživíš, asi pomůžeš mu, dáš fakturu za výjezd, která je 25 000. Faktury asi dávat umíš, jo. Jo, to by mělo být v pohodě. Jinak lékařský menu, já nevím, jestli máš medic bag. OK, tak ten pak spolu koupíme, ale on není nějak moc potřeba, to by stačí jenom defibrátor, a já ti ho klidně pak dám. Jo, každopádně, když dáš SWAT F6, tam máš lékařské menu takový. Jo, tak tady máš oživit, to budeš používat asi nejčastěji. Uzdravit, to asi nepotřebuješ, sledovat zatím tak ne, týdnostka to stejně nefunguje. Máš tady ještě fakturovat pacienta, jo. Tak to je dobrý to faktury a to oživit, tak to je důležitý. Jo, pak. A to kde? No, povídej. Že kde sa potom kupujú tie, jak sa to volá? Medicbag? Aj, ale prostě také tie lekárske veci. No, to je všechno v tom medicbagu už. Ten otevřeš přes očičko a tam máš všechno. Co potřebuješ, ale to by stačí jenom defibrátor. Já ti ho dám do kastlíku, abys to mohl zkusit pak taky, já se ho vydám z toho medicbagu znova. To jsem ti ho do kastlu, jak to pak vezmi. Čekám, až přijde nějaký výjezd, já vezmu, ukážu ti to, pak pojedeme spolu na výjezd, a když to bude všechno v pohodě ten tvůj výjezd, když to budeš dělat víceméně ty, tak že už můžeme přestat, protože já taky nemám rád, když mě takhle začátku zaučoval nějak moc dlouho. Řekni, máte hlavně ve stresu. Čau, vy nás nezajímáte auto. Ještě jednou si říkal? Že to nechávam... Řekni, hlavně ve stresu. Ne, háku, stejně nemůžu. Hele, hlavně nebuď ve stresu, jo. Když se ti něco nepovede, to úplně v pohodě, jsi tady pár minut. Jo, takže se nestresuj na cokoliv zeptat, já nekoušu. Tam vím, jaký to bylo pro mě, když jsem sem přicházel, jo. No, že ono je to celkem... Zdravím. Dobrý. Prosím vás, já mám takovou otázku. Jaká? Neví? Takže hele, já ti ukážu, jak vypadá ten medic bag. Tady to je on. Tak on si ho položíš na zem. Když se ho tam položíš, tak si pak na něj namíříš očkem. Což to by možná teď úplně nepůjde. Nejde. Dá, Já jsem se chtěl jenom zeptat. co pak? Prodává ta bandáže. Hele, oni už jsou jenom medkry a nemám jich zrovna moc, ale jako můžu ti nějaký dát. Já, tak nic. Dobrý. Takže pak to jenom přes to očičko otevřeš. Jo, já ti ho teďkom dám, aby si to mohl zkusit, jenom si z toho vydám ten defibrátor. Jo, tak super věc, medic bag zmizel. To nevadí, ukážeme si to potom. Takže, tady si někde lehni, já ti ukážu, jak to zahlásit na vysílačku, celý ten výjezd a co budu dělat, jo? Jinak příčinu dej klidně, že jsi bezvědomý, to je ta nejvíc častá. Delta 1 responding na last call pod kódem 3.
Jo. Takže ještě ti to vysvětlím v krocích. Ležím tady, dáš mi první pomoc, jo. Pak dáš čichací sůl mu nebo ho štípneš za ucho a napíšeš pomohlo. A to je úplně všechno. Left. Citizen zone. Pod kódem 3 ještě. Ah. Dobrý, už to ne. Kterým na to napsáno jasně. Že ze zákona ho musíš převést na MMSK. Pak mu jenom řekni, že máme rozbitý auta, tak ať si nastoupí. Takže ještě jenom takový poslední úpravečky, jo. Ukážeme jeden příklad, jo. Bude to pro tebe asi těžký teďkom. A chápu to, nebo možná 2 příklady, protože to jsou takový ty nejčastší. Dej se na cokoliv, kdybys nevěděl cokoliv, jo, úplně v pohodě, chápu, že tady to umět nemusíš, ani já to pořádně neumím, ale jenom to zkusíme, jo? No. Dobrý, takže sedni do auta zase a zahláš, já tady budu zase ležet. Výcvik? Jasně, pohodě, to šlo, úplně to tam pracujím, no. Jo, my se tady jenom procvičujeme nějaký to bezvědomí a takový to. No jasně, to je super, okej, pohodička. Potom do tanku, jo, když to kročíš. Jasně, jasně. Tady to nebude čekat a rozjebe se vody. Tady to je normálně místo, kde se to děje furt. Ok, první místo safe. Jo, tady to je ten případ, kdy třeba to nemusí úplně vždycky na poprvé jako vyjít, jo. Takže když tady to nepomohlo, tak ho zkus štípnout za to ucho, ten druhý způsob. Úplně jinou diagnózu. Je to úplně jednoduchý, já ti to řeknu, co to bude, budu sedřenej, jo. Když budu sedřenej, ale ještě jenom u té sedřeniny, tak ještě dej, že lomeno mí zjišťuje, kde je pacient seškrábaný nebo odřený. Super. Markus, letíš už? Skoro. Když je mi to connecting to server, vole. That you want to see me. Babe, what is that? No, I just Who's in there? Just watching TV. Wait, listen. Who are you? Tak, a teď zase jsem se zvedl, takže bys řekl, že mě ze zákona musíš vést na MMS, kde mi uděláš další věc, že je střední.
Jakoby když takhle přivážíš pacienta, ne? Co to stalo? Úplně nevím. Zajtra 14. druhý spušť. Pochvala pro tebe, jo. Ať to ještě napíšu pak na aplikaci, že tě chválím, to je super. OK, díky. Já to řeknu ještě Zulu, jo? OK. Delta 1 na Zulu 2. O, teraz... Hadron? 10 jo? Zahod słyszał, że...